Dámy a pánové, děti v člověku, vítám vás zpátky u 20. partu na hru Wolfenstein 2 The New Colossus. A jo, jdeme si vybrat další cíl. Přímo tady v Manhattanu a půjdeme... fuck it, Harbor District, proč ne, proč ne? Okay. Kde jsou ti náckové? Blazkowicz. Nazi Uber commander Walter Hauser is located somewhere around this area. The intel we have is that he's tasked with deploying search drones in the harbor district. You know what you gotta do, Blazkowicz. Grace out. Wait a minute. Proč by nás mělo srát to, že tady v Harbor District si nějaký nácek dává ty hledací drony, když tady, well, nikdo není? A což to je jedno. Jsou tu prostě náckové a my jedeme zabít. Oh nice, 50. To znamená, že už to máme na maximum? Jo, super. Tak fajn, teďko se můžu soustředit na tady ten bullshit s tím, že... well. Fuck. Oh, that's big boy. Teďko se budu moct soustředit na ty hasecí sekery, i přesto, že je nepoužívám. Fuck you. No, jestli o mě nevěděli, teď už věděj. Fajn, co jsi měl, co jsi měl. Fuck, tady len z toho. Ty jsi naser. Ale musím vlastně ještě dávat ty combat takedowny. Fuck, kdeže jsou ty combat takedowny? Jo, tady. Ještě 7 jich musím dát. A taky údajně by bylo celkem dobrý. Ojo, tady je parchant. Tak by údajně bylo i dobrý zabíjet, well, na těch chůdách. Nazi Uber commander Walter Hauser is located somewhere around this area. The intel we have is that he's tasked with deploying search drones in the harbor district. You know what you gotta do, Blazkowicz. Grace out. Yeah, yeah, yeah. Go. Máme zase tohle. Hlap, on se nám uložil tam ten stealth skill, ne? Myslím, že jo. Jo, definitivně uložil, protože teďko tady máme 51. Tak jo, parchaté. Pojď si pro mě. Já jsem ready. Aspoň teda doufám. Tady seš. Že to slyšeli. A nic. Shit. Nope, dolů, taktický ústup. Super. Ty máš co, vole? Raketky tu má, aha. Ne, to je zase tam ten skurvenej.
Ten ohnivej. Dieselgewehr. Je, to je to jméno. No tak jako hej, mohli bychom si ho vyzkoušet. Zase jsme ho nějakou dobu neměli. Tak, dobrý. Pojď sem. Archante. Oh, tady seš. Další tam přiběh, no nekecej. A, ah, tamhle jste. Shit. Oh well, zpátky na tohle. Tak jo, by měli být už teda všichni. Tady je ta věcička. Tak jo. Dík za munici. Další MPčko. Lékárna. Proč ne? Když už si ten život můžu stekovat neomezeně, dokud do mě nestřelej, tak se mi nebude klesat. Tak proč bych toho nevyužil, ne? Tak jo, ale kam teď? A už je, to mi připomíná. Byl by celkem dobrý nápad si to taky ukládat, ej? Vzhledem k tomu, že tady nejsou ty... A fakt, jakže jsem říká... Automatický savey. Yes. Nejsou tady automatický savey. By nebylo zase tak špatný si to ukládat manuálně. Aspoň. Son of a bitch. Přece jenom tady někdo je. A kde? A shit, zase mi unikají životy. No, to je super, ty vole. Sračí jeden. Stávej, sračko. Dobrý. OK, to bychom měli za sebou. Kdo dále? Lékárna, yes. No, nedali jsem znova ten upgrade. A nic, a nic. Leda, že? Bylo ve skutečnosti! Dali na druhou stranu. Co o náskové? Dali jste ho na druhou stranu? Nebo ne? Tam něco bude. Tady něco bude. A tak asi nebude, protože je val. Byl tady ten náckovský sniper, takže jsme se sem mohli nějak dostat. Což znamená, že tady bude hopno. No tak nic, jdem rál. Že to tu máme. Už je to tu máme, ty vole, a být taky dobrá Čecha. Tak jo, co pak máme tady? No, bude si do útoční pušky, která je mi celkem teďko k hovnu, vzhledem k tomu, že ji máme plnou. Víte co? Já mám takový pocit, že ten stealth stejnak nakonec nějak poseru. Takže, co takhle si tady ze začátku trošku si zahrát na Sniper Elite? Ha? Já si myslím, že to není úplně nejhorší nápad. Tak pojďte, vyskurvený náskové, tak pojďte.
Kam běžíš? Mám ho. A, tamhle je. To obešel velkým obloukem. Ještě nějaký? Tamhle. Kdo by to bylo řekl, že v té žlutý budou v takhle rozmrdaném městě snadno vidět? Ah shit, já myslel, že proběhne dál. Oh well. Fucker se ještě hejbe. Nebo? Ne, zase že ne. Jestli se hejbe, tak je... Ale už v té down pozici, kde je. Velká žou chvíle chcípne. Ne, tak nic, Fucker se znova postavil. A já ho zase položil. The circle of life, bitch. No jo, jen pošlete další, parchanti, jen pošlete další. Ať mám co zabíjet. Nevěda. Jo, tady další. A, už posílali Big Boye. No pojď, no pojď. Ty vole, jestli se Fucker vynoří za mnou. Huh. A nebudu moc zrovna dvakrát nadšenej. Dobrý. Dobrý. Zdá se aspoň. Oh shit! Mě se dobily ty dva životy, co jsem měl v overcharge. Huh. No, něco mi říká, že asi můžeme dál. Nácek číslo 1. Díky moc. Tady munice je do Sturmgewehru. Tak proč ne? Máme tu s čím zlikvidovat tady na svého velkého cvalíka. No ale kde je cvalík? Cvalíku? A fuck? On se zabil nebo co? No, furt je tady. Super. Alright, už se vím, proč se mi doplnili ty životy, protože ty skurvený battle chůdy, tak ty mají za v uvozovkách special schopnost, to, že za zabití, nebo prostě když někoho zabijem, tak nám to doplní trošku životů, což je actually dost cool. Tady nic. Nic. OK. Tak asi můžeme jít dál. Když, mohli bychom si to ještě prozkoumat tady dole, jak to tady vypadá. Zničeně. Right, jeden. Sekirka. Nice, díky. Tady to vypadá ale na místo, jakoby tady nějaký ten kolik ty bylo mohl být. Buď to weapon upgrade, který tak nějak nepotřebuji. Nebo ta hračka pro Maxa. Ale kde? A hej, deska. Kde ta byla? Pode mnou? Chybuju. Tak. Dobrý. Nemůžu tam vyšplhat. Asi ne. A nic.
A to je zase tadyhle ten shock hema. Ten nechci. Ne, děkuji. Ha? Akorát další sniper nácek. Až moc jednoduchý. Ale něco mi říká, že si to pro jistotu ještě tady uložím. Protože samozřejmě, že jo? Jo, zase trošku pušnout. Munice do pistolky. Gimme, gimme, gimme. A granáty! Ty vole. Dobrý, není aktivní. Ten asi bude někde v podzemí, což? Je, má takový nepříjemný pocit, že jo? Oh. Tady to vypadá, že tam bude něco sranda. Našel jsem ho. Počkáte, to mám tady. Right on, Blazkowicz. Another nail in the Nazi coffin. Přesně tak. Tak fajn, mám pobegány nabitý. Přesně tak. A jak na tom vypadají moje broky? Nevypadají, že by byly nabitý, aspoň jedna z nich. Nebo v obě z nich. Díky za munici do pistole. Jdeme dál. A vážně tady nic není? Co? Kam to ti parchanti schovávají? Kurvy jedny. Nevědá. To je dron. Aha. Tady akorát další záznam na ten seru. Tak fajn, mít připravený oba prsty na spouštích, protože... A vyrá, hračka, míč. Super. Protože je tady definitivně nějaký skur... A není tady už žádný další skurvený nácek. Pch. Ok, seru na to, jdeme domů. Tak jo, a máme dalšího nácka přeškrtlýho. To byl... asi Ludwig? Já nevím. Hlavně nevypadá tak jako Hitler, ej? Počkat. Nemáme ještě něco zamčeného? Definitivně jo. Jo. Ještě tady v Mesquí a New Orleans. A myslím, že ještě tu z Venuše. Jo, ještě Oberkommando z Venuše. Oh boy. Máme tu toho ještě rost. Tak, fajn. Manhattan. Počkat. Oh. Asi už vím, proč jsme ho nemohli najít. To protože, jelikož tady v podstatě recyklujou ty mapy, kterými jsme už prošli, tak tam nebudou znovu dávat ty weapon upgrady a dávají nám takhle v podstatě příležitost si je znovu sebrat. To je docela cool. Protože hej, tady už ho asi máme sebraný, tady asi taky, tady oba dva, v tom, no, tam jsme už vlastně byli, ale nenašel jsem tam ještě tu hračku. Takže jo. Ale docela by mě zajímala jedna věc. Ty hračky tam byly už před těmi prostě minule, nebo je tam přidali až teď? Jako kdybych si měl vsadit, tak spíš si vsadím na to druhý, ale... Hej.
Kdo vlastně teďko lítá s tím vrtulníkem, když je Fergus? Well, mimo provoz. A i když vlastně bomba, tady taky dokáže lítat. Je, to by vysvětlovalo. Tak odejdi ty robodářku. Uber commander Heinrich Mueller should be somewhere in the subway tunnels. Find him and put him in the ground. Grace out. Fuck this. To bychom měli. A někde tady ještě jsou další náskové. Proč jsou tak vysraný z toho, že mám Battle Walkers? Ty... Mně to ani neposkytuje žádnou taktickou výhodu, že jsem... o trošičku, vejš, jako... Celkově ty Battle Walkers mi přijdou jako takový celkem bullshit nápad. Jako Ramshackles... OK, dokážeme takhle... rozrážet zdi a... Ej. To fuck. Rozrážet zdi a nemusí sebou furt tahat nějaký třeba beranidlo, aby se mohli třeba dostat skrze nějakou zeď a podobně. Takže jo, Ramshackles dávají smysl. Potom tam ten stealth upgrade, jak to v podstatě Blaskovi spláckne, nebo celkově to má splácknout, myslím aspoň, plíce a může se potom v podstatě dostat jakýkoliv škvíry, tak jo, ten taky dává smysl, že třeba nějaký ty jejich agenti by to mohli použít na stealth, takže ej, ty taky dávají smysl. A ty skurvený robochůdy? Ty jsou prostě bullshit. To fakt akorát, že by to použili, aby namalovali strop nebo něco. Děkuji. Děkuji. Tak jo, tady diesel. Není tady na elektřinu? Nic. No, pistole, díky. Jo, a co když nezastavím? Tentokrát mě nechramsneš, krokouši. Pojď, tak pojď, tak pojď! Oh, fuck, těch tu je. Dobrý. Ještě jeden. Ramshackle! Vstávej, srači. Vstaň! Shit! Dobrý. Tak jo, a kolik do toho Ramshacklu můžu mít? Ne, tady. Jo. A, takže ještě jednou. OK. A tady musíme prostě zabíjet, když jsme... No, když jsme vycuculí. OK, pro jistotu save. Protože proč ne? Tak jo, bychom měli. Kdo dál? Jak se rozplác. Fajn, něco zajímavého tady. What the
fuck? Jo, viděli jste ten stín? To je kurva blesku běhá. Ach jo. Anyway. Chceme dále sem? Já doufám, že jo. Je to vypadá, že chceme tudy má dál. Fuck this. Přímo do říti. Dobrý. Viděl jsem, kam se odrazila. A vyrá hračka. Tak to samozřejmě musíme, až potom se sebereme sekerku, uložit opět. Protože hej, co kdyby mě zabili a já na ní zase zapomněl. Hm? Co potom? Dobrý. Tak jo. Teďko tady někde bude ten komandant. Pa. A už jsem si byl tak trošku naivně jistý. A kurva. Že dokážeme sejmout. Hezky stal. Fuck this. Fuck you. Sakra, tým mašínem pistolem přicházím víc a víc na chuť. Takže jo? Tady. Perfektně načasovaná. Jo, tam mají buď to robota nebo laser gewehr. Oh shit! Oh piss off! Proč jsou ti skurvený trilensti a komandanti takhle kurva odolný? To nedává smysl. Ok, já teď něco odjebalo. Kdo ví. A vyrá, tamhle. Tak holap. Ne, tak nic. Shit. Viděl mě? Zase, že ne. Jo, jsme v čelu. Dá se to nějak projít tudyma? Jako pochybuju o tom, ale hej. No, je tady zase jináčí cestička. Která vede očividně zpátky. Shit. Vole! Jenom trochu vyskočím a on hnedka dělá svůj power dup? Proč? Fuck this. Vyrá taretová karta. Kde byla? Já nevím. Fuck this. Mám tě kurva. Jop, to je laser GVH.
Tak fajn, tady jsem ho viděl. Tam byl. To mi nikdo nepopře. Fucking hell. Ale tady jen si rozhavaný kulky lítají kurevsky pomalu. Fuck you! No dobrý, je po něm. A shit, to byl ten normální. Good work, Blazkowicz. One less Uber commander to worry about. Come on home, man. Grace out. Ten idiot se oddělal sám. Tím líp. Tak počkat. Je po něm? Zase že jo. A proč to tu? Tady ještě vyčistíme pořádně. Jep. Asi zdá, že by měli být už všichni. Tak jo, dáme domů. Heinrich Müller. Tak jo, už máme 1, 2, 3, 4, 5. 5 jich máme. A schází nám ještě 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Plus ještě Frau Engel. A mrcha 1. A už je O minus? Huh. Spouse NA? Spíš KIA, ne? Wait, what the fuck? Ona má jednu dceru a pět synů? Oh shit. Počkej, počítal jsem to správně. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. A to je jedno. No každopádně, dámy a pánové, já myslím, že tady to už můžeme pro dnešní epizodu zapíchnout. Já doufám, že se vám epizoda líbila. Jestli vám také zadechte like, to vždycky rozhodně potěší. Uvidíme se s váma, doufám, se nejdřív v dalšího partu, kde půjdeme zase po nějakých dalších parchantech, takže hej, na to se můžete těšit, zatím se mějte a naserte si.